České mincovně v Praze proběhla výstava obrazů s tématikou kvantové fyziky a vesmíru doktorky Jitky Brunové-Lachmann. Přenesme se proto do mikro a makro světa v obrazech. Když jsem měla 11 roků, v roce 1955 zemřel Albert Einstein. Můj tatínek mi tehdy řekl, zemřel velký vědec. V té době mi to ještě vůbec nic neříkalo, netušila jsem, že za nějakou dobu se budu postavou Alberta Einsteina zabývat důkladně, budu studovat jeho teorie a ještě postupovat dále. S tatínkem jsme se vždycky dívali na hvězdy. S baterkou jsme si svítili do atlasu hvězd a pak jsme ty hvězdy hledali na obloze. A hvězdná obloha, to nebeské divadlo zadarmo, se stalo vlastně takovou mojí celoživotní náplní. V České mincovně jsem vybrala několik obrazů, jak z tématy z kvantové fyziky, tak také i z vesmíru. Pokud bych měla popisovat obrazy, tak tady třeba nahoře je soustava fotonů. Foton to je vlastně částice světla a světlo, když jsem se poprvé ptala, jak to světlo tedy mám znázornit, nebo ten foton mám znázornit, tak mi bylo řečeno, je to trochu hmotné a má to vlnový charakter. Z toho důvodu jsem v hračkářství zakoupila skleněné kuličky, které mají uvnitř takovou vlnku a ty teď používám na svých obrazech místo fotonů. Obraz, u kterého stojím, se nazývá kometa Chang. Kometa Chang byla u nás vidět v roce 1661 a potom v roce 2002. Byla krásně modrozelená. Vpravo potom je obraz, který mě inspiroval proto, že v současné době Feynman provazuje všechny události a tak jsem se pokusila namalovat obraz ze šňůrkové teorie, bootstrap teorie. Vlevo dole je Rutherfordův model atomu a také Maxwellovy rovnice světla. To světlo ví, za kterých podmínek se má chovat jako vlna a za kterých podmínek se má chovat jako částice. Ty Maxwellovy rovnice jsou velmi jednoduché, zjednodušil vlastně velkého Newtona a dále pokračoval potom ještě Einstein i Schrödinger. Vesmír mám ráda, proto jsem si také vytvořila ex libris per aspera ad astra přes překážky ke hvězdám. Na stole mám rozložené pozvánky z různých výstav a také otevřené katalogy. Jsou tam obrazy, které mají vztah ke hvězdám, například tady pát raketoplánu Kolumbie nebo černá díra v mlhovině motýlek, potom třeba Haleyova kometa, no a spoustu dalších. Mám tady obrazy většinou takové, které se týkají především světla. Je tady světlo také profesora Pomahače, který pomáhá lidem tím, že jim vlastně dává nový obličej. Mám tady světlo z Paříže. Potom mám rozevřenou knihu, kde jsou vidět osobnosti, s kterými jsem se v životě potkala. Profesor Dvořák, který mi uváděl výstavy. Profesor Peřina s profesorem Makešem. A profesor Peřina je autorem 500 původních vědeckých prací a většinu těch teorií maluju. A dále je tady profesor Makeš, to je restaurátor královských sbírek ve Stockholmu.
pan Pivečka, který byl manažer Baťův, a vystavovala jsem s ním v Luhačovicích, a také pan profesor Wolf z New Yorku s obrazem, který visí v jeho pracovně. To je můj obraz Katastrofy světla. K obrazům z vesmíru patří také albedo a dále potom meteority, perzeidy, kterých je nejvíce v srpnu. Tento obraz se nazývá Nelokalita a vyjadřuje vlastně vlastnosti kvantové fyziky, což je superpozice, nelokalita a provázanost. A je to vlastně teorie, kterou se hodně zabývá profesor Zeilinger, který letos dostal Nobelovu cenu. Moje vnučka maluje se mnou od svých 3 let, jmenuje se Márinka a toto malovala v Brně na Kraví hoře. Hvězdy, které byly vidět na obloze. Hodně fotonů tedy máme na Zemi ze Slunce, tak jsem Slunce oslavila asi na 30 obrazech. Na této stěně mám pouze 2 obrazy, tady je sluníčko a tady je sluníčko ve stromě při zapadání. Nazvala jsem ten obraz Poklad ve Slunci. Fotony, které jdou ze Slunce, tak jsou 30 000 let staré a k nám letí asi 9 minut. Na Gaussova věta, používala jsem zase přírodní motiv, strom, nám pomáhá přejít z plochy do prostoru. Západy slunce jsou krásné, pozorovala jsem nekonečně mnoho západů a tady je vidět zelené světlo. Těsně, když sluníčko zapadne, tak těsně potom asi 2 minuty se po obloze rozlévá zelené světlo. K cyklu slunce patří i zatmění slunce, které je tedy namalováno na tomto obraze. Tento obraz se jmenuje Velký třesk, namalovala jsem mnoho pro Jiřího Grigara. Je tady znázorněn Velký třesk a nahoře Velký krach a také jak se ty jednotlivé prvky vyvíjely. K Velkému třesku můžeme zařadit i světlo Keltů. Keltové si stavěli svatyně vždycky velmi daleko od místa, kde bydleli. Toto je třeba svatyně v Ludéřově, kam chodili až z malého hradiska od Prostějova. Spršku částic jsem vyjádřila na tomto obraze. Je to pro Japonce Byajimu a je to ze série kolidérů, urychlovačů částic. Tento obraz je mně velmi milý, protože E rovná se MC na druhou ovlivnilo jak vědce, tak umělce, hudebníky, v podstatě celý svět. Je to obraz namalovaný pro Alberta Einsteina. I Praha má svoji zásluhu na tom, že nad touto teorií přemýšlel, jak říká, ve stinných síních Fernandovy univerzity německé. V Německu jsem měla sponzora svých výstav Mercedes a proto jsem namalovala tento obraz. Je to vlastně oko Mercedesu a protože oko vidí s zpětným obrazem, tak Stuttgart je tady obráceně. A vždycky, když jsem byla u Norimberka, tak jsem viděla z auta takové ty růžové červánky, tak proto je to obklopeno růžovými červánky. Lorencův atraktor jsem si znázornila takto pomocí hada a vlastně ten atraktor jsem znázornila pomocí skleněných kruhů. Na tomto obraze je znázorněna teleportace. Teleportací jsem nakreslila taky celou řadu. Je to vědní obor, kterým se zabývá optické pracoviště v Olomouci a také nynější nositel Nobelovy ceny profesor Zeilinger, který je ředitelem Atomového institutu ve Vídni. Toto je obraz pro profesora Vejdovského, byl to lékař, který operoval ještě bez laseru. Tady bych zdůraznila, že první operace laserové byly až v roce 1981.
je to pyramida očí. A protože jezdil velmi rád do vesničky, která se jmenuje Stínava, a trávil tam prázdniny u mé babičky, tak jsem namalovala rdesno hadí, které ve Stínavě hodně roste. Ve svém katalogu mám také fotografii Frederika Felliniho, s kterým jsem si dopisovala a netušila jsem, jak krásnou cestu mi ukáže, totiž cestu provázanosti. Provázanost jsem vyjádřila slovíčkem, které jsem si půjčila z kvantové fyziky, a to je slovíčko entanglement. Snažím se provazovat matematiku, fyziku, přírodu, chemii, biologii, také filozofii a další. Své obrazy jsem vystavovala prakticky po celém světě. Nejvíce 5 roků v Německu, potom v Paříži, dále v Sydney, ve Stockholmu, v San Diego, no a ve spoustě dalších měst. A mám velkou radost, že mé obrazy jsou v pracovnách významných vědců a také i lékařů. Lékaři se stali sběrateli mých obrazů. Letos jsem měla několik výstav a snad určitě velkou radost mám z výstavy v Brně, kde jsem vystavila svého matematického Mendla. Nad Mendla jsem umístila Hrachor a nad Hrachor ještě jeho hybridizaci a také kombinatorickou větu. Mendel, který studoval matematiku ve Vídni, z matematiky neuspěl, ale tyto matematické znalosti stačily k tomu, že dokázal zobecnit zákony dědičnosti. Mám z toho velkou radost, protože obrazy už jsou používány v Bostonu při výuce. Pro nositele Nobelovy ceny, pro profesora Serge Aroche, jsem namalovala obraz záporné pravděpodobnosti světla. Ten jsem vystavovala v Rudolfínu a ještě s velmi významným muzikantem Růžičkou. Na tomto obraze je Schrödingerova kočka, kterou mají velmi rádi kvantoví fyzikové, protože je to kočka, která je současně živá i současně mrtvá. Když jsem měla výstavu k Mezinárodnímu roku světla na Akademii věd v Praze, tak jsem si na pozvánku dala homodinní zobrazení, což je vlastně ještě trošičku vyšší úroveň holografie. Obrazy můžete vidět v dalším období na mých výstavách a také se velmi těším na to, že budou umístěny na hvězdárně Žebrák, ke které mám srdeční vztah. Moje maminka vždy byla mým velkým vzorem, vždy se mi obdivovala. Je to výjimečná žena, opravdu obdivuhodná, inteligentní, vzdělaná, citlivá, vždy milá. Vzpomínám na krásné procházky v přírodě, na pozorování hvězd a noční oblohy, plejád a mnoho dalších ukazů na obloze, což jsem s maminkou zažívala a zažívám stále, kde maminka čerpá inspiraci. Mám jí moc ráda.